Připravení na slavnostní nástup, kde už tam vidím i hostesky, které uvedou obě dvě mužstva na hrací plochu. Určitě nás bude čekat velice zajímavé, dramatické utkání. Předchozí finále šestnáctek bylo něco úžasného s nešťastným vyvrcholením pro Slováky, když si jejich brankář Denis Godla, kýček, který se vracel odrazem od plexiskla, srazil do své vlastní branky. Tak uvidíme, jak to bude teď. Třeba budou mít Slováci více štěstí, když já osobně si myslím, že pokud chtěli Slováci zlato, tak jejich šance byla přece jenom o něco vyšší v šestnáctkách. V osmnáctce si myslím, že už Kanaďané měli výrazný navrch. Co ty, Mirku? Jaký je tvůj názor na tohle? To určitě asi máš pravdu, pokud někdo dával Slovákům ve finále nějaké, dalo by se říct, větší šance. Byl to především souboj v kategorii do 16 let, nicméně i v kategorii do 18 let mají Slováci určitě kvalitní manšaft a i přesto, že je Kanada mírným favoritem, Slováci určitě udělají maximum pro to, aby to co nejvíce zkomplikovali a pokud možno získali titul mistru světa. Tak o tom vůbec nepochybuju. Bude to bezesporu zajímavý zápas. Neříkám, že by se nemohlo stát, že by nemohl být rozhodnut už třeba v první třetině, že by Kanaďané utekli svému soupeři, ale přece jenom přikláním se k tomu, že to bude dramatické utkání až do samotného závěru, stejně jako bylo dramatické finále 16. Mužstva už jsou nastoupená na modrých čarách, takže my se ještě pojďme rychle podívat na soupisky obou týmů, tak jak nám byly nahlášeny a jak jsou uvedeny v zápise o utkání. Hostujícím celkem je pro toto utkání tým Slovenska, takže začneme u nich. V brance by se měl představit číslem 33 Josef Slávik. Náhradníkem bude číslem 32 Christian Trón. Obrana 13 Michal Filo, 69 Tomáš Červenka, 15 David Žluky, 14 Marek Gáborík, 91 Dominik Levaňák, 26 Martin Němčík, 17 Sebastian Mažary, 23 Michal Lupták a útočníci 11 Maroš Fonč, 91 Matěj Dýrer, 20 Rastislav Bieleny, 22 Braňo Hlaváč, 21 Stanislav Čavajda, 77 Andrej Jurašek, 10 Jakub Šibík, 66 Roman Kohutia, 24 Igor Halas, 42 Patrik Veselény, 61 Michal Šalka a 18 Denis Mihálik. Trenérem slovenského mužstva je pan Josef Juriš. Jakou soupisku nám nahlásili do dnešního utkání Kanaďané? Do branky by se měl postavit číslem 29 Josef Pianta. Připraven bude s číslem 84 Andrew Bogosky. Obrana 4, Jason Sealy. Pardon, Sealy má 9-4. Tyler Marchand, 77, Jason Shaw, 15. Ryan Bovendrovo, 3. Andy Dogfaker, 96. Matthew Carlucci a 88. Dakota North Harris. Útočníci budou hrát v tomto složení. 5. Darcy Greenaway, 24. Ryan Johnson, 93. Corey Brown, 10 Christoph Kantos, 71 Jacob Robitail, 19 Ivan Greer, 6 Daniel Tedesco, 11 Keenan Monkhouse, 92 Jack Davison, 0 Dylan Simpson, 61 Caleb Welter, 81 Derek Robertson a 8 Ryan Livier. Trenérem kanadského mužstva je pan Ian Bolson. Rozhodčími dnešního utkání budou Švýcar Andreas Sakas a český rozhodčí Radek Koskuba. Určitě se máme na co těšit. Oba dva týmy jsou aspoň napuzený. Hráči slovenského celku i Kanady byli přítomni tomu dramatickému vrcholení ve finále kategorie do 16 let. Zase to přidá trošku tomu náboji. A máme před sebou už původní kvůli vrcholení celého šampionátu. Už se chystá začátek. Slováci už zase tady vedle nás jsou hojné. Počtu
musí přiznat, že po tom utkání těch 16 byli hodně zklamaní. Měl jsem možnost tady mluvit s maminkou jednoho slovenských hráčů, právě reprezentace do 18 let, paní Mažáriovou. Nechybilo jí mnoho do pláče, zklamání bylo veliké, ale říkali jako všichni jedním hlasem, že věří, že se to podaří aspoň v 18. Pokud bychom ještě srovnali oba dva týmy, co se týká statistik, které mi tady kolega připravil, je nutno upozornit týmu Slováků, především na Igora Halase, který už v semifinále svými 4 góly rozhodl utkání s českým výběrem. Je to největší ofenzivní síla slovenského výběru. V celkových 4 zápasech nazbíral doposud 12 kanadských bodů. Oproti tomu na kanadské straně je hned 10 hráčů, kteří ve 4 zápasech zaznamenali 5 a více bodů. Je vidět, že kanadský tým je více složen z kvalitních hráčů, má týmové pojetí hry, ale pojďme už do utkání. Greenaway, Tedesco Greenaway, ještě promáchl Davison. Já se ještě vrátím tomu Igorovi Halasovi, to je neproduktivnější hráč, kategorie do 18 let, těch 12 bodů, široko daleko ani na ní nikdo nemá, ale jak by si přesně řekl, Mirku. Druhý slovenský hráč má 4 body, pak mají další 3 ještě po 3 bodech, zatímco 10 Kanaďanů má 5 a více bodů. Přesně tak, mohl by to být taková ta pomyslná ručička na váhách, i ta vyrovnanost toho kanadského výběru je daleko větší. Tak uvidíme. Shodli jsme se na tom, že Kanaďané budou asi mírnými favority, ale doufám, že utkání bude mít dramatický náboj, že Kanaďané neutečou první třetině třeba o 3-4 branky, ale bude to dramatické až do samého závěru. Mezitím Kanaďané zakázané uvolnění po odehrané necelé 1,5 minutě. Hra se bude přesunovat před kanadskou branku, ve které je pochopitelně Josef Pianta a ve slovenské brance, tak jak jsem hlásil, Josef Slávik. A bude tady první faul. Radek Koskuba ukazuje pro Kanaďana Dylana Simpsona 2 minuty za hákování. Takže hned na úvod přesilovková možnost Slováků. Kdyby se Slovákům podařilo využít přesilovku, určitě by byla veliká psychická spola. Máš pravdu, Jirko, je to vstup do utkání. Každý vstup do utkání je nesmírně důležitý. Vidíme, jak Slováci s tou situací naloží. Tady míchají míčkem. Mají tam na modré čáře červenku, spolu s tím je tam Rasislav Bělený. Potom je tam Veselény. Hledám tam Igora Halase, ale nevidím ho tam. Je tam Jakub Šimík a tím posledním pátým slovenským ofenzivním hráčem je Stanislav Čavajda. Kanaďané brání. S tímto kvartetem je tam Ryan Johnson. Je tam Doug Stater, Lovendro. A ten čtvrtý hráč, mám úplně na opačné straně, už ho vidím, Ivan Greer je to. Minuta přesilovky pryč. Zatím Kanaďané zodpovědně brání svou modrou čáru. Teď vystupují na tu červenou. Teď se jim tam podařilo na krváce, tak tyto rozehrávka už mají míček opět Slováci. Jurašek je to. Ještě Matěj Dier se mu tam snaží pomáhat. Stále Jurašek. Na modrou jde Filo. Filo střílel. Pianta nevěděl chvilku, kde má míček. Žlutě mu utíká míček. Ještě byla se vrátit Filo. To vůbec první střela při této přesilové hře po více než 90 vteřinách. Armozo, dal si Greenaway, ale Michal Filo vyřešil situaci. Sadil se nahoře Davy Žluky, ale opět byl neúspěšný. Jurašek. Myslím, Mirku, že jsem ještě v této přesilové hře neviděl na hřišti Igora Halase vůbec, to je překvapení trošku. Byl tam hned na úvod, tam míchal na pravém křídle, kdy pak přenechával míček po hřiště. No, mám ten pocit. Kanaďané v plném počtu. Teď je tam velká příležitost. Ale kanadský brankář tam u mě zaškodnil. Igora Halase bychom si určitě během zápasu měli všímat.
je to hráč s číslem 24. Vidíme, jak se mu bude dařit. Mám pocit, teď je zrovna na ploše. Je tam prostor mezi kruží. Určitě si zasluhuje naši pozornost. Tak to rozhodně. Slovenská střela od Modré, nepřesná podání. Vycházejí ptáka, ale už Kanaďané, aspoň vyhazují do střední pásma, nebude to zakázané uvolnění. Vlásí můžou hrát, taky musí hrát, ale pozor, už Kanaďané. Je to z pravé strany Kantos. Nahodil za slovenskou branku, ale to bude jako první Dominik Levaňák. Kanadská přihrávka, Corey Brown, Jacob Robitaille, taky jedna z výrazných postav kanadského týmu. Robitaille prohodil míč v brankoviště. Stále tam Kantos, v šťastném odrazu stále Kantos a teď už na Slováci vyhodí. Teď je to právě Igor Halas v míčku. Ale Jacob Robitaille ho neobral a 2 na 2. Robitaille zbavil se svého obránce a to bude další faul. To kanadský útočník dělal výborně, rychlým pohybem, naznačil změnu směru, prohodil si míček pod tělem slovenského hráče. Tady to vidíme, ten faul ještě jednou, Michal Lupták, ano, pád pod nohy. To bylo naprosto přesně signalizováno od rozhodčího Koskuby. Lupták tam doslova vletěl pod nohy kanadskému útočníkovi a je to kanadská přesilová hra po 5 minutách. Tam bylo pro slovenskou stranu i trošičku štěstí, neštěstí. Že došlo k nedovoleném zákroku, zároveň slovenský hráč zamezil postupu dvou Kanaďanů na jednoho Slováka a nebezpečné střelecké příležitosti. Teď je tam opět... Greenway! Nepřesná střela. Chvál si dobře pracuje Tomáš Červenka, neporažil se mu vyhodit. Je tam Tedesco, je tam Greenway, je tam Simpson. Myslím ještě Kantos a je to 1-0 a autorem branky myslím s číslem 0. Tam Slováci úplně zapomněli na křídelního útočníka Kanady, úplně vyklidili prostor od brankoviště. Teď už to tady máme v opakovačce. Dylan Simpson nikým neatakován, pohodlně překonává Josefa Slavika. Hrubá chyba bránících hráčů Slovenska. Nechali se tam trošičku ukolébat. Tou hrou Kanady, nicméně ve chvíli, kdy kanadský hráč okamžitě zmistřil svého spoluhráče na zadní tyči. Tu první nahrávku ještě stačili slovenští hráči zblokovat, nicméně druhý míček už neumylně našel. Kanadského borce. Jake Davison si připisuje asistenci o Simpsonovu branky Kanaďané, nadále pokračují náporu. Teď tam měl Slavík veliké starosti s Dostitrovou střelou ze středního pásma. A tady vidíte, co nadělá za neplechu. Míček vystřelí prakticky až u červené čáry. Už jsme o tom hovořili. Tyto míčky mají určitě výhodu v tom, že nějak výrazně od povrchu neodskakují. Na druhou stranu jejich dráha letu je kolikrát velmi nevyspytatelná. A ještě jednou ta Dostitrová střela s opakování. Slavíkovo problémy. Hazování mezi hole Simpsona na kanadské straně a Dierera na slovenské straně. Dierer úspěšnější, vyhrána své obránce, kteří takovou šapkou vyhodili, tam bezpečí dobíhají kanadští obránci. Je to Matthew Carlucci. A už opět Simpson dopředu. Kanaďané prošli teď 3-1 a udělali přečíslení. Ještě, že to byla pro Slováky dlouhá přihrávka na Simpsonu. Ale najednou šli Kanaďané 3-1 a bude se vylučovat nedovolené bránění. Teď si myslím, že to bude kanadský kapitán. Už je to tak, odchází. To bylo tak, Jirko. Ještě jednou se asi podíváme na ten zákrok. V každém případě Caleb Belter dostává 2 minuty za nedovolené bránění.
to bylo takové přistrčení, no, dejme tomu, bez míčku to bylo. Takže se to klasifikovalo jako nedovolené bránění, možná trošičku přísné. V každém případě Beltré na trestné lavici a Slováci budou hrát přesilovku. Mají hned možnost odpovědět na tu inkasovanou branku a už se tlačí do útoku. Dominik Levaňák bude na vrcholu toho slovenského deštníku. A ne, tak Slováci nechají deštník, hrají zatím na dva obránce společně s Levaňákem. Je tam ještě Luták, Levaňák. Rozehrává tam ještě jedno ze spoluhráčů. Za kanadskou branku tam operuje Michal Šalka. Tak Kanaďané mají možnost vyhodit. Levaňák. Šalka. Tam je Igor Halas. Ještě slovenská možnost, to je tuším Koutiar. Halas, Kohutiar, napřáhl, to nebyla zástřela, ale minula kanadskou branku. Nicméně v tu chvíli nebyl žádný slovenský hráč na brankovišti soupeře. Igor Halas, Pianto Betony, Dominik Levaňák, Lupták, Levaňák, střela nebezpečná, pravý beton, Pianty. Šo teď bude moct vyhodit. Ale nepodařilo se mu. Ještě Lupták zachytil. Dobrá práce kanadského obránce Andy Dockstatera. To byl důrazný souboj. Trenéři střídají. Celá čtyřka stačila vystřídat. Střídají Slováci, aspoň částečně. Igor Halas ještě zůstal. Prochází už tam přes Robertsona a Davisona. Dokázal i nahrát, ale to už nebyla přesná nahrávka. Ale stejně to je úžasný hráč. Není žádné obrovité postavy, ale máš pravdu, jeho schopnosti jsou opravdu fantastické. Teď se Slováci dopustili takové drobné chyby ve chvíli, kdy celá jejich pětice střídala. Naskočili pouze čtyři slovenští hráči a ten zbytek té přeslovkové hry dohrávali 4-4. Uvidíme, jak se povede mojima celku v plném počtu. Slováci vyhráli, bude skutečně pásmo, ale pozor, 3-1, Kanaďané 3-1, Robitaille, naštěstí pro Slováky mu utekl míče, protože jinak už by postupoval sám. Jediný bránící hráč, který byl Tomáš Červenka, se vázal na zbývající dva Kanaďany, ale teď už jsem chtěl říct, že to byla branka. I Slávik myslel, že už je překonán, ale míček tam jenom poskakoval po brankové čáře, nakonec jim nepřešel, takže zleva Robitaille. Stejně slovenští hráči mají v dosavadním průběhu hry velké problémy ve své obraně třetině. Corey Brown úplně sám. Posunutá branka slovenská určitě. Rozhodčí to nevšimli, ale nepatrně se posunula slovenská branka. Teď slovenská možnost. To je Patrik Veselený. Přidávka do území nikoho. Kanaďané vyjazují takový pomalý míček, ale bude to zakázané obojí. Určitě, ale pokud bychom měli příležitost se podívat znovu na opakovaný záběr celé situace v obraném pásma Slovenska, bylo tam znatelné, jak slovenští hráči si špatně přebírají své protihráče. Kanadští hráči tam byli úplně neobsazení, dostávají spoustu prostoru, ať už je to prostor za bránou soupeře. To už tam reže něco nabídne. To je jenom ten slovenský výpad. Půlník. V reálu na druhé straně Kanaďané, Greenaway. Davison úplně sám tam byl, Mirko, v jednu chvíli, než tam k němu přistoupil slovenský bránící hráč, byl to Maroš Fonš. Tedesco stále drží míček. Pořádaný a Tedesco. Síly mu ještě pomohl. Tedesco. Rychlá přihrávka na Jake'a Davisona. Mažary ho tam atakuje u mantinelu. Kanaďané výborně využívají postavení Tedesco, uplouzl. Mažary zakládá slovenskou akci. Nakonec to nic nebylo. Že tam byl Marek Gáborík, ale nevyšlo to. Takže znova Slováci, ale střídají. Gáborík byl sám a ty Kanaďané vyráží ve třech. Na pravé straně je to Blovendro.
Lendl sám a Slováci mu sebrali míček. Konkrétně to byl Andrej Jurašek. A na druhou stranu už zase obrací Keenan Monkhaus. Dobrá práce Kanaděna Ryana Oliviera. Nemají vůbec čas na zpracování míčku, okamžitě k ním přistupují ke naší protihráči. Dostávají se okamžitě pod tlak, teď je tam trošičku šance, ale je to u červené čáry. Zase jenom nahození. Jurašek. Tohle ne. Tudy nepovede cesta. Kanaděna je 2 na 2, ale postupují rychle před. Monkhaus je tam z levé strany. Ještě je tam a je to 2-0. Rozhodčí rozpažuje. Když míček se dostal do branky. Ale teď jsem přesvědčen o tom, že to byla zadní spojnice. Ryan Libby je, to byl. Teď si myslím, že rozhodčí. Kamera nám točí, já si myslím také jednoznačně. Jestli nepíchají něco jiného, tak jsem přesvědčený o to, že to byla branka. Uvidíme, jestli nám to vidíme, co nám napíše opakovaný záběr. Přesně tak. Případně. Tak vidíme jenom, to už je finále. Tak to je škoda, že nemáme k dispozici opakovaný záběr, ale já myslím, Mirku, že bych chtěl za pravdu, že to asi byla branka, tak to uvidíme. Tak bohužel tam to nebylo už úplně. Bylo. Z tohohle pohledu to nebylo tak jednoznačné, ale přiklánil bych se k variantě, že to bylo, jak tam ukazoval Kanaďan Livie. Teď to bude dobře vidět. Byl to gol, měl si pravdu. Tak teď bohužel pro kanadský celek. Nicméně hra už nám pokračuje. Kanaďané málem měli možnosti 2 na 1, ale teď jdou na konce 3 na 1. Beltr, ale výborná práce obránce Luptáka, který se tam položil do té přihrávky. Nicméně Kanada zjí nám jít navrch. Špatné slovenské vyhození Simpson, Beltr. Opět na Simpsona. Simpson výborně pracuje, dostal se z tlaku slovenského bránícího hráče. Simpson, no to zavenil faulem trošičku. Jsou sporné zákroky. Carlucci, bez hokejky, odchází opět střídat. První umíček Kanaďan. Beltr, Shaw. Teď Slováci. Zakázané uvodí. Vyhazují míček na zakázané uvolení. Už máme za sebou 12 minut a 33 sekund první třetiny. Kanaděné vedou 1-0. Jirko, musíme říct, že vedou zaslouženě. Jsou přece jenom něco lepší. Zatím mají více ze hry. Navíc si vytváří další střelecké příležitosti. Nebyla jim uznána branka. A především svým pohybem dělají slova slovenským hráčům velké trable v jejich třetině. Ale Marčan vystřelil. Ještě jedna jeho možnost. Kantos nahodil. Corey Brown za brankou. Slovensku tam Slováci si ale budou snažit zašlápnout. To tam za Slováky Tomáš Červenka ten nekompromisně zašlápl. Kantos se tam chystá z kanadské strany na body. Uvidíme, kdo bude jeho slovenský protivník, a už pravděpodobně bude slovenský kapitán Matěj Dýrer. Byl úspěšnější na body, Slováci vyhazují takovou žabkou, která proběhla tou kovovou konstrukcí, která je zavěšená z stropu mostecké haly. Ale zase, to byla. Slovenský obránce přímo nahrá jedinému Kanaděnovi, který tam byl v útočném pásmu. Tím byl Jacob Robitaille. Slováci mají velké starosti, já myslím, že už si těší na to, až bude třetina. Dal Marchand za vlastní brankou. Rozehrávka na pravou stranu, kde je Jacob Robitaille. Robitaille naznačil střelu, potom jenom nahodil a odchází střídat. Takže jediný z Kanaděnů atakující zůstává Davison. Slováci nahodili, opět taková žabka, ale tentokrát je zasáhla střeší. Stropní konstrukce. Kanaděné opět sebrali míček, podali rozhodčímu, tak jak je to jejich zvykem.
průběhu tohoto šampionátu. Byl to Jack Davison, který dopravil míček až do ruky rozhodčího Koskuby. A už se chystá na poli proti němu Igor Halas, Kanaďan úspěšnější. Tedesco střílí, ještě tam Slováci, konkrétně to byl 1,80, Dominik Levaňák si to tam srážel zpátky ten míček. Tedesco, a teď tam nikoho nemá, zkoušel mu tam seběhnout Darcy Greenaway, ale ta přidávka neprošla, takže na druhou stranu rychle Slováci, je to Michal Šalka, Igor Halas tam byl, ale neúspěšně ještě Halas, Kohutiar, ale už Kanaďané, přečíslení 3-2, Greenaway, stále Kanaďané drží pásmo, je tam Tedesco, je tam také Dominik Levaňák. Ještě další slovenská možnost. Kohutiar tam jenom nahodil, ale naštěstí pro Slováky. Josef Pianta přikryl míček po svou lápačkou a 26 sekund před koncem první třetiny se bude vhazovat po jeho levici. Teď jsme měli možnost sledovat takovou nevýraznou pasáž hry. Oba soupeři v své podstatě brání střední pásmo, nevytváří si velké příležitosti. Nicméně utkání určitě s přibývajícím časem bude gradovat. Ještě slovenská možnost, ale zblokovaná střela. Vlasy znova nahodili, posledních 15 sekund první třetiny. Zase Kanaďané takovou pomalou žabičkou. Vidíte, že Kanaďané si maximálně zjednoduší přechod z jejich obraného pásma, vůbec si ho nekomplikují nějakou složitou kombinací a ve chvíli, kdy napadají, Slováci posílají míče za černou čárou právě těmito lobby. Právě nám skončila úvodní třetina. Kanaďané vedou zásluhou branky Dylana Simpsona ze 6. minuty 1-0. Na začátku druhé třetiny se budeme těšit na slyšenou. Na slyšenou.